some interviews. Čau lidi, tak dneska si povíme jeden můj takovej příběh z Plzně, ale bylo mi asi 10 let. A jelikož vás moje příběhy baví, tak u tohohle dílu snad se trošku zasmějete v tomhle špatném období. Takže na americký jsem šel se svým tátou nějak, dělali mi pas tam na úřadě, ty plzeňáčci, co pa tuto, kde pa to. A potřeboval jsem na záchod, nějak tam nebyl, nebo nevím, hledali jsme záchod, všechno zamčený, komunismus. Tak jsem se tam v nějaký uličce šel vychcat, zechcat na nějaký starý vrata komunistický rezavý. Vešel jsem tam do nějakého toho dvora, jak máte ve velkých městech. Vylítám na mě ještě nějaký pitbull. Tak jsem to teda rychle zechcel. Myslel jsem, že to nikomu nebude vadit, když jste ještě dítě malý. A najednou nějaký řev, nějaká bába plzeňská. Takže jestli to vidíš, ty babo jago, tak ještě si tě můžeme podat. No a vyběhla za náma, totálně hřvala, že jsme jí zničili pozemek. Asi myslela, že jsem zloděj nebo co. A táta řekl, že se vydáme na útěk. Asi chytil trošku stres. A běželi jsme nějak přes 5 bloků. A otočíme se. A už neběžela za náma ta bába, ale pak už i policie, jsem si všiml, že to řekla i nějak dvou policajtům a oni pak za náma ještě běželi. No komedie, místo aby řešili nějaký větší věci, tam, v těch horších ulicích, drogy a tak, tak řeší děti, co počurají vrata ve velkém městě, když fakt potřebuješ, ne? Znáte to? A ty záchody moc nemáme. Ale byl to adrenalin jako prase, úplně jsme skákali přes auta. Jak akční film, no, když si na to tak vzpomenu. Ale nás si nedali, my jsme jim utekli. Jeli jsme parkour, lavičky. I táta, to fakt bylo fajn, vzpomínka. Tak čau. A když máte problémy, tak utečte. Lajkněte to nebo sdílejte. Čus. Bambus.